Tak já nevím. Tak já taky nevím. Ty taky nevíš, nebo nevíš? No já jsem myslel, že nic, vím, že řeknete vy. Já jsem právě na to koukám, tady Tuzex, no tak to mi něco říká samozřejmě. Všem, co Tuzex Punk, jako říká tobě, to nevím. To je nový označení, úplně nový označení. A proč je to jako označení Tuzex, jako značí, z jakého důvodu? Protože je spousta škatulek, rozumíš, ale Tuzex Punk to něco znamená. Však jako, je punk rock. No jistě, no to tak vím, Tuzex Punk, ne? No. Já vím... Heavy metal. Já vím, co je dechovka. No, no tak to je super, no, tak to máš něco podobného, ale je to dvakrát rychlejší. Jo, jo rychlejší. No, no, a oni jsou pak takový různý označení punku a tady to je Tuzex, že to je něco výjimečného. Tak před 20 lety. Jste k tomu přišli, nebo jak jste se sešli vlastně, jak ty, vy jste nějaký jako příbuzný jsme... bráchové, nebo... No, no, jste, my jsme, já bydlím v Praze, a on bydlí v Litvínově, tak to jsou takový... To je kousek dál, jako... No, ale to takové... Náš bývalý bubeník, místo kterého teďka budeš bouchat, tak ten je z Banské Bystrice. No... Z Banské Bystrice, no, no to ještě nevíš. Ono už ten název jako Banská Bystrica, už to jede, no samozřejmě, to je bubeník, jak dívej samozřejmě. To je bezvadný. Kluci, takže vy jako jste se dali takhle dohromady, jak se scházíte vlastně, nebo zjíždíte, on je Banská Bystrica, ty se... Z Banské Bystrice se člověk přestěhoval do Prahy, tenhle ten... Kvůli vám jako? No kvůli nám, no. My jsme potkali v Praze a potřebovali jsme bubeníka nějakýho, on říkal, no tak... A říkej mi, že tady v Praze se nenajde nějaký... Jiný bubeník, no tak nenajde, no. Nenajde. On je tak dobrý, jo. On je z Litvínova. A já jsem z Litvínova. Ty jsi z Litvínova. No. No on je z Litvínova, no ale ten no, basák ten se přestěhoval. A vy se sjíždíte takhle se jako sjíždíme, v Praze. No, no. Jo, a ne, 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 drogama, jako, my se sjíždíme normálně, jako, pojďte se sejdem vždycky. No tak to předpokládám, že ne, drogama, no, protože, ne, já jsem to zaslechl, je to, ale pro mě je to naprosto takovej tvrdý nějaký rock se tomu říká asi jo. Punk rock je to punk rock. No punk rock jako jo. A to se hraje to... kamaráde, to už se hraje asi 40 let. Neříkej mi kamaráde, já jsem starý člověk, říkej mi pane z kamene. Pane z kamene, pane z kamene. Tak správně. To je starý 40, to je starší než ty, vy. Protože jako co o tom už budeme povídat, je to prostě teďko, je to klip, který je o Tuzexu, s tím já mám svý společnosti, a teda společnosti, spojitosti, a jsem nadšený, hec mě dostal, hajzle, mizerná. Jako rádi, bohužíte to, pojďte to, ať stejní trpákové vyhnávají, co je domané. Takže.
Raz, dva, tři, pink a je to tady. Tuzex Punk je tady jenom jediná kapela, to jsme my, tím pádem nemůže nám dělat někdo konkurenci.